Takže dobrý, dámy a pánové. Já vás zdravím na čtvrtém partu na Let's Play keře. Jasně. Sorry, já se musím přivítat, no. OK. Na čtvrtém partu keře Harry Potter a tajemná komnata a můžu... Nemůžu. OK. Dobré, v pohodě. Na čtvrtém partu hry Harry Potter a tajemná komnata. Minule jsme skončili přesně tady na tom místě, kde jsem tady Snapeovi skakal po hlavě. A my se dneska naučíme kouzelný lektvar, který nám přidává životy. Jasně, to jsou ty věci, které... To je hajzel, to vole. Kámo, hej! Ty mluv něco, ty špíno, vole, mástna. OK. Jak to mám udělat, ale? To je jenom takhle easy? Počkej, trošku zpomal, Tome, já jsem to nějak moc nepobral. Okej, nebudem to řešit. Jo, to na jeden jsme, nebo na dva jsme narazili takhle. A dobré, já už chápu to, dobré, okej. No, tak on vám to prostě vysvětlil. To mě nezajímá moc, ale... OK, takže nemuseli jsme si dělat ani nic u Snape'a. Kam jsou jít zase? Jasně, hlas. Let me rape you, vole, spíš. Ne, nechoďte tam. Hej, oni najdou tu Filčovou, tu kočku. Ty vole. To bude pruser zase, jak mraky. My tam jako random sami jdou, jo? Aha, to je intro jako takový... Chápu. On se vždycky otáčí, ne? Úplně takový zmatkař. A tak, je pravda, že když ho... Jo, jasně. Ty vole, čum te na to? A ti pavouci všude, vole. A je to tady. Tajemná komnata otevřena. A kurva, no, nevím, jestli být šťastný nebo ne, protože na jednu stranu zase... Máme klid od té mrchy, malé. Ježíš, zase ty. Ajejejej. Já jsem to nebyl, pane řediteli. Já jsem malička, bych tam nedosáhl. Jak to teď to začalo být právě zajímavé? Ježíš, já jsem myslel, že ještě... No, to je jedno. Nevadí. Škoda, že tam nepřišel Filč, víš co? Jako ty vole. Hermione in particular was especially affected. Ron and Harry became sure that she was up to something, but whatever it was, she remained tight-lipped. Jasně, ta už se chystá na přípravu mnoholičného lektvaru, ale to asi nebude hned teď, nebo jo? Jestli jo, tak se vzeseru. Kouzelné formule, to už by mohli teoreticky nás naučit. Jasně, kratikno, ten by nás mohl naučit to vznašení. Což by mohlo být hodně v cajku už a mohli bychom konečně už udělat nějaký ten part. Čum na to, oni tady chodí, to jsem si ani nevšiml, že tady chodí. Neboj, že tady chodí už aj jakoby starší studenti, to jsem si nevšiml. Já prostě vyšší, anebo on prostě jenom trošku popapal a je vyšší než já, no. Ano, tady mavač zase. OK. A tam se bude muset asi ale dostat, že jo. Dobré, takže klasika. Tam dole, počkej, tam je save, já jsem si to, i když nebudu to ukládat asi takhle zbytečně. A tam jsou zase dealeri, kolik mám těch lentilek? Ještě málo. Tady jsem byl, jo, tohle je to, o čem jsem mluvil, o těch dveřích, tam potřebujeme ty stříbrné karty a potom se tam dostaneme. A já mám jich kolik? Dobré, tak tohle zatím asi řešit nemá úplně cenu.
Jo, a ty karty asi budeme získávat právě, že hlavně asi od těch studentů. OK. Tak jdem, no. Ty vole, ta hudba úplně. Je tady. A on určitě mě teďka zdupe, že jo? Že jsem mu tu kočku zabil já? Kam letíš, kámo, s tím smetákem, ty vole? Když jsem nic ne... Moment, když jsem nic neudělal. Hej, on je úplně nějaký to, ne? Nadržený na mě. OK, tu má. Ne, kam zmizela ta Hermiona? What? Kam šla? Tam asi, že? No nic, příště Harry. Kam šla? Počkej, tady ne? Jo, jo. Tam budou asi nějaké jiné IT hodiny, že? Ono to je na mapě ukazané, ale... Nazdar, ty vole, hobbit! Jak je? Yes, Miss Granger? I was just wondering if you could, tell us something about the Chamber of Secrets. I deal with charms, Miss Granger, not myths and legends. Já se z McGonagallové zeptat, aby ti to řekla. Oh, very well. There were four founders of Hogwarts. Godric Gryffindor, Salazar Slytherin, Helga Hufflepuff and Rowena Ravenclaw. Mm-hmm. Slytherin wanted to admit only the wizard-born students to Hogwarts. The other founders refused and as a result, Slytherin left the school. Taková šprtice. A secret chamber in the castle of which the other founders knew nothing. With a great monster to guard the chamber from within. States that one day Slytherin's true heir will return to open the chamber and control the horror within. And then all who are not wizard born will be purged from Hogwarts. All nonsense, of course. Now, back to magic reality. Mr. Potter, perhaps you'd like to step forward and demonstrate scourge for the class. Výuku smetáku? What? Hej, teď jsem si trošku zasekal nad tím textem, jak to vypravil. Ale... Počkej, počkej, jaký smeták? Try not to focus on all this chamber of secrets, balderdash. Ne, hej, smeták se mi... Počkej, šipky, jasné. Smeták? Co to je za kouzlo, ty vole? To už známe, Tome. No, prosím tě, už to spust. This exercise has three levels. In each level you must successfully hit all of the arrows. No, jak se to veme připraven? Okej, no, tak jeď ty smetáku. Ty vole. Jako není to proti tomu v jedničce, když si fakt museli tou myší řešit, tak to je hodně easy tohle, jo. Ale já bych... Ne! Teď jsem to zakřikl do prčíc! Já moc brzo jsem to udělal. Jak to ale, ty vole? Jasné. Takže to musím jakoby znova, to samé, když to poseru. Jak to je? Tady jsem to nějak vyfailil, já jsem to moc brzo dal, no. Ono je to blbý tvar, no, no to takhle, jakože... Jasně. Otázka za 2000. Lannister znak zase. Okay. Dobré, jeď. Já mám takový pocit, že když to posedu, tak to musím asi dělat celé znova. A to fakt nechceš. Abych tady strávil, ty vole, nad smetakem. Kouzlo smetak. Nějak moc dlouho času, to se mi fakt jakože nechce. Nice. Tak a třetí. Well done, Harry. You've advanced to the next level of the lesson. 10 points to Gryffindor. A jak on to říkal, ten Brumbal, že čím víc máme jakoby od druhého rozestup těch bodů, tak máme víc času na ty lentilky, že jo? V té tajemné, v té chujovině. Ne! A teďka, dámy a pánové, jenom ať to nedělám úplně znova, protože to budu stříhat jinak. Jestli to bude tady to... Jo, dobré. Takže ono je to jenom tady to třetí kolo. OK. Ale začíná to být trošičku těžší, jako... Ale vždycky... Vždycky tady dole se nějak zaseknu. Nevím proč. Dobré, to je cajk už. Pohodka. OK. No, ale dalo mi to zabrat celkem. Zase moc se nepředal, ale to vůbec nevadí. Kozlo jsme tak, jako teď mi řekni, co to je za kozlo. Jako... Dobré, no, tak... Jsem zvědavý, co to... Jsme tak. Harry Potter to my Scourge Challenge. To complete the challenge, you must find the completion star, which can be found several floors below us.
Aha, jasně. A co když tam jenom jumpl prostě? No, jestli budeme mít zase 5000 vteřin, tak si myslím, že to úplně na pódu. Jasně, my budeme moc s tím smetákem. Budu se snažit, Tome. Smeták, to bude asi právě na tady to, ano, na ty chujoviny zelené. A kvůli tomu jsme se nemohli dostat na některé místo. Ale jakože smeták, jako mohli to podřešit trošku jinak ten název, ale okej. Okay. Já jsem si nevšiml, nebo jsem neslyšel, jak to bylo v originále v angličtině. Řečeno to kouzlo, ale určitě to v překladu asi... Nevím, já se pak musím podívat na edit. Ty vole, kolik toho zas máš? Ektoplazma, ty vole, takový Half-Life tady, ne? Přizračné bytosti, jako duchové, chápeš, a tak. Fajn. Ještě máš, nebo nemáš? Ježíš, a ty máš? Sorry, že to takhle zdržuju, já vím, že to je asi pro vás možná nuda, tady toto. Ty lentilky a tak. Ale jak už jsem opakoval milionkrát, budu to sbírat všecko, takže... Takže, jasně, a to mi dala jakoby po dvou, ale zase jenom dvakrát, chápu. Tak pojď, smeták na tebe! Nice. Dobré. Kaš? Nepropadnu se? Já bych to třeba jumpl, já nevím jak ty. Aha, tak nic. Dobré, tak máme ještě asi zhruba 10 minut, dámy a panové, takže myslím, že smeták lekci asi dáme úplně na pohodku. Jež tady jsou duchové asi, že jo? Slyšíte? Ty hlavy, kámo! Jako hodně scary, ale... Co je? Dávaj to. Docela scary, ty vole, musím říct. Jsme tak na tebe. Jo, tady je mrtě duchu a oni nechávají ty... Je to trošku zvláštní. To si musím říct, že si ani upřímně nepamatuju, když jsem to hrál kdysi. Že by tady nějaká ektoplazma byla. Ta temná hmota, ale okej. Okay. Tak, tam máme první hvězdu, já nevím, jestli tady budou někde tajné chodby, asi jo, čumte na to, tady je 7 tajných chodeb. Někde, schovaných, asi. A... Já se nejsem úplně jistý, já tam musím jít, to je asi jedna zrovna, o které mluvím. Je? Ukaž to, počkej, jestli to bylo jako, jo. Označilo nám to jako tajemství, ale já určitě zase někde tím pádem jsem vynechal určitě mrtí a těch karet. A to budu muset někdy asi, možná třeba na livestream, udělám někdy livestream. A někdy si to projdem, ne počkej, jak teďka jako se tam dostanu, to neskočím, ne? Shit, nechtěl bych se zranit úplně zbytečně. Počkej, ale jak se tam mám dostat teď? Teďka už to neposune, ne? Odtud, z vrchu. Co je tady? Vracet se asi nemá úplně, to je asi blbost se vracet. A skočit to neskočí, že by od... Tady z toho, to se mi nechce moc zdat, když by odsud, to je blbost. Neříkej se tady zaseknu, ty vole. Hej, kamo, fakt, ferově, co mám dělat? Harry, ty vole, snaž se trošku. Druhá lekce, když nepočítám, tam něco je, ale dole. Tam něco, nebo ne? Hej, třeba ti duchové mi pomůžou nějak. Skoč to, ty vole! Jo, dobré, cajk, tak... Skočil to, já jsem první myslel, že to neskočí a pak už jsem to ani neskoušel. Tak, dávaj. Save. Ty vole, tady asi duchové měli trošičku orgie, to tak vypadá. Jaké bukake? Aha! Jo, tak moment, ono to ubírá i lifey, když se k tomu přiblížím. Tak ještě jsem se k tomu nepřiblížil, protože... Zatím náš rekord v tom, aniž bychom dostali ani jeden hit, by byl tímto ztracený. Tady je nějaká louže, vole, ještě. A to je všude, já doufám, že se to nebude objevovat znova. Protože to vypadá nějak nebezpečně tady toto. Jo, jakože by se to znova objevilo po chvíli. Nevím. Ježišmarja, tebe jsem úplně tady si nevšim. Pokémon, zase. Jdi pryč. Ježiš, těch je tam. Co je toto? Jo, lentilky, aha. Bre. Tam asi nic. Tak dobré, jdem si to tady... Rozdat tady s těma frajerama. Ty vole. Nesmí si mě všimnout vůbec, nejlépe takhle z dálky. Tu jsem právě úplně na pana. Uhni. Dám si to na pohodu, ale, dámy a panové, čumte na to, kolik tam máme času. Vypadá to, že u toho Zlatohlava jsme měli toho času víc.
Ježíš Maria, tady ten chuj. Shut up, motherfucker. Aha. Teď jsem zrovna... Ježíš, tak tady ztratíme life asi. Poprvé. Co to po mně zas hazí? No ty hovna, že jo, určitě. Ty co tady nechávají ti... Ježíš, umři. Tak ono to fakt čí aj na duchy tím pádem. Tady ten smeták. Nice. Jako dostáváš celkem kapky, kámo. Nechci nic říkat. Parada, ani hit. Jako dáváme si to úplně na luxus. Dobré. Tady to nevím, jestli mám řešit. Ani to nejde asi. To asi až potom. Ty vole, ale to je fakt divné kouzlo, to si ani nepamatuju. A zní hodně divně teda. OK, co se otevřelo? Tady něco? Jo. Jsme tak na tebe. Já budu muset tu dma, aha, jasně. Hlavní cesta je asi tam. Předpokládám, že musím jít. A nebo ne? Jo. A nebo ne? Jo, počkej, to se takhle vrátím, OK. Co je tady? Já ty tajné cesty, to mi sere, že ty tajné cesty prostě vynechávám, jo? Mám teprve dvě. Určitě zase nějaké vynechám. Proč není hudba? Když nehraje hudba, tak mi to znervozňuje. Saveík? Pome? Jasně, tady budou určitě zase nějaké puzzle. Aha, OK. Takže pak to bude muset nějak pořešit tam z té strany a tam se dostanu jak? Jakož to? Lumos? Se nám otevře tady, že? Ne. Jo, tam má to obejdu teďka. Jasně, a tam už se stejně nebudu potřebovat dostat, mám pocit. Jakože tam doprava, takže tady si to můžu klidně už zavřít. Tím pádem. Jasně. Cajk. Co je tohle? Co to je? Kamo, tady nějaká kláda, vole, na zemi. A nemůžu zebrat. Ale to je... Jasně, aha, jo, to je ta kura, jsem chtěl říct, ono je ve sklince, to musím rozbít vždycky. OK, dobré vědět. Tak, kolik máme? 17-20 minut. OK, to ještě stihnem cosi. Jinak jsem si všiml, že někdy, nevím, jestli to je můj fail nebo co, ale někdy ty žabky jakože vemu a zezelenají lifey, mi zezelenají. Jo, teď. A někdy oni utíkají. A nebo to prostě kombinace těch dvou věcí, akorát ono nejdřív utíká a potom, jakože když na silu vemete, tak vám to zezelená, jakože jste furt. Ty vole, hej, kámo. Žádné duchy už, prosím. Ani bez hlavy, ani s hlavou. Ani skoro bez hlavy, prostě. Ty vole, venku určitě zase hezky jak svíně a já tady musím někde... Ah! Já tady budu muset zase řešit chujoviny v podzemí. Jasně. Uvni. Další, ty vole, ne, klid, Harry, klidni to. Nic, ty vole, pojď sem. Ono to nejde, když to jsem si všiml, že i u toho smetaku, že to nejde. Počkej, tu jsem byl. Co tohle? Co mi to dá? Jasně, lentilky v lahvi. Nedeš to vůbec. Nepočkej, kudma jsem, tu má asi, no tu jsem nebyl, se to otevřelo zase tu. Nepočkej, tady jsem, tu jsem byl. Počkej, první věc, ty mi dej lentilky. Jež, musíš to házet tak daleko? Mě zase trolíš. Jo, tu má, jasně. Já jsem myslel, aha, to jsme obešli takhle a tak. A já jsem myslel, že právě se objevíme tu. No, to je jedno. Hlavně, že postupujem. Já bych musel asi v... Co to je, to byla zlata? Ne, bronzová, a nám to, čum na to, kolik máme lifeů? Dva blesky. Trošku je sesák, ale nevadí. Elektrikář. A počkej, a to jako, že můžu využívat teďka oba dva, jo? Že jeden mi... Když mi zmizí jeden. Co to byl za zvuk? Ne, to jsou ti skřici zase. Že to jsou někde ti skřici? On je tam za tou zdí, já ho slyším. Mě neobl flash. Počkej, to je co? Slimáky jsem zase zapl někde. Dobré. Ale byli tam určitě, skříci tam byli. Podřovali. Hej ty vole, té mrtě zase to. A já potřebuji najít safe už, dámy a pánové, už je to špatenka. Protože třetí part asi nestihnu nahrávat, už úplně. Vyskočíš to?
nevyskočí. Teda třetí part, no třetí jako v řadě, to znamená pátý part, asi úplně nestihnu nahrávat. Tady bude znět Lumos. Takže by to chtělo save už, co nejrychleji. Jsme tak na tebe a Rictus Empera. Já tady musím dát ty chuje, okej. Tak, ještě tady. Já zase nechci, aby to bylo nějak úplně přehnaně dlouhé, víš co, ten part. Pojď. No počkej, jak ho tam dám teďka? To jsem asi nepořešil moc. Já ho potřebuju dát tam. A jak to udělám teďka? Počkej. Já jsem měl nejdřív dát toho chuje tam a potom až tady, protože já teďka to... No, tak to jsem pofailil teďka. To už asi nedám jinak, že jo? Jakože to nezvládnu už. Předpokládám. Je tady ještě někde nějaký ten, hle míšť? No, a je to v hajzlu. Hej, tak Bůh, tak já jsem za to ale ne to, ne? Nemoh. Tady ho můžu dát ještě, ne? No, ale už jsem ho zhodil dolů. Do prčic. Nevadí, no. Jo, já předpokládám, že kdybych nejdřív dal tady toho a potom tady toho, tak to vyjde, ale a otevře se nám ta hvězda. No, tak fail, nevadí, příště. To jsem, a počkej, ale já tam musím jít. Okej. Tak teď jsem trošku zmatený. Hej, já to asi už ukončím. A já doufám, že to, že se mi to se mi to nesejvne, že? Tak já víš co, já půjdu ještě natočit teda, jakoby pátý part. A tímto už to teda ukončím, budem pokračovat v příštím partu hnedka tady. Já to zkusím pořešit, já doufám, že jsem to nějak nebugl. Protože víte co myslím, já teďka nemám hlemíždě, kterého bych dal tady. Aha, počkej, ono je to takhle. Já jsem myslel, že to musím dát hlemíždě, ne? Že tam musím já stoupnu. Lol. Dobré, ale tím jsme to zapli. Tak se ještě mrknem tam, jestli tam náhodou není safe za tou hvězdou. Že bych to hnedka tak jako i ukončil. Tak to mě zmatlo, já jsem myslel, že tam musím dát tohle myždě. Nebo slimáka, no teda. Jakože. Ale očividně ne. A safe taky nevidím, takže už to asi ukončím. Já se ještě nahlídnu takhle, jestli v dálce... Ty vole, ty zvuky. Jestli tady v dálce někde není. Radachové, do prčic. A vypadá to, že se tady není. Okej, ježiš, to mi nedělej už! To je ten baron, že jo? Krvěž z něj, nebo jak se jmenoval. Já vám děkuju za lajky, komentáře, odběry a tak dále. V příštím partu hnedka se mrknem, já ho jdu natačit hnedka teď dál. Protože nemám save a to nechcete se mi to dělat znova. Takže, děkuju vám za shlednutí a uvidíme se teda, teď se spustilo zas, nevím vůbec co. A uvidíme se příště, díky a mějte se, čus! Vím, že až budu mít ten Nimbus 2001, že to bude asi trošičku větší frajeřina. Uhni! Uhni ty vole! No děláš si kus... Jak do něho kope, ne? Ty vole, tomu říkáš přátelskou tkaň. Jasně, jasně. Ono je akorát blbé, že já to musím tou myší chytit o to, co zlatou. Takže ono... Levou rukou musím používat šipky. Uhni!